Takže tady sedíme na Dutch Gaming, vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. Tak jo, já vás vítám zpátky po intru. Jak vidíte, nacházíme se na nádraží v Kojeticích. Pojedeme dneska linku 9. Noční linku pojedeme o 12:30 ráno. A zasunul jsem si na to Hrysbus Citelis 12 metrů ve verzi CNG a úprava je od pana Vozárika. Ano, jak víte, jak všichni víte, tak úprava je soukromá, byla líknutá, já to nikomu posílat nebudu, říkám to hnedka na začátek. Už jednou jsem s tím měl problém, že se o tom bavit nebudu, ale to přišlo mi vhodný to sem vzít. Prostě už jsem nevěděl, jaký autobus vytáhnout, všechno je takový ohraný. Tak jsem hold vytáhl z Telis, takže mě za to prosím nehejtěte. Ano, uvědomuju si, že jsem to dostal z leaknutý, bohužel, přiznám se k tomu. Ale tak nechci mít žádný problém a nikomu to zadílet nebudu. Takže pokud to chce někdo nějak, pokud to někdo chce, tak máte smůlu, ode mě to nezískáte, nechci mít průser. No, já to nebudu nějak prodlužovat, máme odjezd za 3 minuty, takže já si tady zprobozním autobus, zapneme si ho. Pojedeme linku 9, tady jak vidíte, tak tady máme i seznam tras a cílů. Což my teda nejedeme, my si tady nastavíme takhle linku 00901, enter, a ne 01. Tak, železniční stanice, jak vidíte, ve Žlípku, to souhlasí. My si nastartujeme autobus a pomaličku vyjedeme. Pomaličku vyjedeme k našim cestujícím. Tady máme, ani nevím, co to je. A tady vidíme nějakou linku 6 pořadí 1, to ani nevím, co je, ale fajné. Tak tady máme jízdní řád, na ní si můžeme podívat takhle. Pojedeme od železniční stanice až teda do Žlípku, je to linka na cca 50 minut. Teda ne 50, co melu, na půl loďky. Pojedeme ve 35, jsme tam v jednu, takže 25 minutek, no. Baj voko. Já rovnou rožnu ve voze, ať tady jde něco vidět. Schválně si to jde vidět zádu. Ano, směr ve Žlípku, příští stávka železniční stanice. A funguje nám to. Tak to je paráda. Hlášení teda autobus podle mě ani nemá. Ale tak to je fuk, my si zařadíme, rozsvítíme světla a vyjedeme pomaličku na zastávku. Říkám, omlouvám se bohužel Petru Vozárikovi, že jsem opět vzal tady tu úpravu do videa, ale hold, už není co vzít a to přišlo mi to jako docela vhodný, vzít tady ten Citelis. Tak. Tady s námi pojede paní. Takže ji otevřeme. Teď ve voze svítíme, no. Já se v tom nebudu nějak hrabat a já jsem zjistil, že ten jízdní řád je tak udělaný na prd, že musím udělat takhle 9 jedničků. Zastávka železniční stanice směr AN, jo. Autobusové nádraží, tak. No, co si budem povídat, jako tady ten autobus se vážně povedl Petru Vozárikovi a opravdu se k tomu tímto znovu omlouvám. Vím, že jsem ho použil do dvou videí, jednou to bylo ve Praze, když jsme jeli a teď ho, pak jsem ho použil v Středočesku, když jsme jeli právě do Korkyně, ale tak přišlo mi to vhodný, když jedeme tady. Bohužel nátěr nemám, tak jsem zvolil Arrivu,
dejme tomu, že tady jezdí Areva, i když ano, jezdí tady dopravní podnik Kojetice, ale tak to je jedno, my máme odjezd. Tak. Takže my pomalečku vyrazíme na naší linku, příští zastávka Hamplova. Co si budem, tak dlouho mi Kojetice nefungovaly. Kvůli tomu, že vždycky, když jsem si načetl nějaký autobus, tak mi to buglo pod mapu. Absolutně jsem nepochopil proč. Ale tak jsem si říkal po dlouhé době, že to zkusím. Tak já mám rožnuto, ale není to ani moc vidět. Tak, Hamplova. Chvilku tady počkáme. No. Skválně můžeme kouknout, jak to vypadá vevnitř. Si tam svítíme, jo, to je podle mě dost, tohleto. Tak. Přes zastávky, blablabla, bla, příští zastávka. Ukážeme, že mi to příští zastávku Hamplovu, nebo ještě stále železniční. No nic. Nikdo s námi nejede, tak odjíždíme. A autobus má hlášení. To jsem nevěděl, tak to se omlouvám. Tady trošičku mineme auto. Vyhneme se mu, příští zastávka Bavlnářská. Příští zastávka Bavlnářská. Ano. A jdeme teda až úplně dozadu do Žlípku, takže... Tak, nic tam nejede. Oj, teď jsem si tady nejel na obrubník. Jsme na Bavlnářský, to je vlastně tady hnedka s zatáčkou, takže zahlásíme. Bavlnářská. Nikdo tady ani není, takže s námi jede jedna paní, takže jsme na to mohli zjít klidně i takový ten typ autobusu, jako je třeba Mercedes Vario. Příští zastávka. Průmyslová zóna. Ano, přesně tak. Jinak, abych řekl pro informaci, tak jsem si dneska stáhnul pár nových map. Uvidíme, jaký budou. Teprve budu testovat, takže pokud budou dobrý, tak je samozřejmě natočím. Pokud ne, tak je asi, asi smažu. Uvidíme. Tak, odlučujeme doleva, tady bude zóna 30. Takhle pozdě to v noci tady ani nic nejezdí, takže je to taková pohodová jízda. Máme tady v autobuse 19 stupňů, tak jsem se paní má dobře, nechápu to, proč teda stojí, když mám všechny místa prosté, všechny sedačky pro sebe, ale tak jako nebudu jí brát, nebudu brát její názor, tak zastavíme, tady je stopka, nic tam nejde, tam nalevo je garáž, kdyby nikdo nevěděl, kdo ještě nikdy Kojetice neviděl. A tady se nám pojede pán. Tak aspoň zastavíme, paráda. Průmyslová zóna. Dobrý večer. Tam spíš, jak se to dá brát. Tak, teď přijde Hasarykova třída sídliště. Příští zastávka Masarykova třída sídliště. Je, Masarykova třída sídliště, tam končí linka 6.
kdybyste někdo nevěděl. Tady můžeme kouknout na autobus. Jo, takhle to je paráda. Tak. Tady bacha zleva, tady je to takový nepřehledný. Tak tady to trošičku můžeme rozjet, tady si už můžeme 50. Tak a tady bočujeme doprava. Máme zelenou, tak šup šup šup. Říkám, to je snad poprvé za dlouhou dobu, co mi konečně fungují kojetice. Takže jsem se to rozhodl aspoň natočit. Jinak kdybyste někdo věděl, proč se stává tady ta chyba s tím, že když se rozjedete na mapce, takže vám to bugne autobus pod zem, tak mi určitě dejte vědět. To budu rád za nějaké rady. A tady se mi pojede další paní. Masarykova třída, sídliště. Přesně tak, příští zastávka na Příkopě. Tady vlastně budeme odbočovat. Šup, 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 tam je zelená, tak trošičku na to dupnu. Rozjedu to na 50. Dobrý, tak jsme to stihli. Přece jenom máme podle hry mírně zpoždění, ale dejme tomu, že to je v rámci možností ještě dobrý. Tady se může opět 30. Tady jsou křižovatky zprava, tady podle dané značky, takže bereme a někdo nám bude vystupovat. My opět zahlásíme. Na Příkopě. Teď upřímně nevím, jestli se jede. Jo, na náměstí se jede, paráda, dobře. Příští zastávka náměstí. Jo, příští zastávka náměstí. Tak někdo nám zprava nejede. No, takže jsem opravdu nadšený, že se podle době podařilo ty kojetice zprovoznit. Přece jenom je to opravdu jako nádherná mapka. Takže jako jsem si říkal, co s tím je, bohužel i když jsem mapu celou vlastně odinstaloval a vlastně dal jsem ten soubor znova, tak tady míjíme auta. Tak i když jsem vlastně celou mapu přeinstaloval, tak vlastně to absolutně nepomohlo, vlastně se to dělo furt neustále, ať už to bylo ve žlípku, bylo to vlastně asi nejčastěji na výzkumných ústavech kojetice, nevím proč. Tak a tady je zastávka náměstí, je taková zašitá. Pojede s námi někdo? Pojede s námi pan a paní, dobře. Je, dobrý den. Dobrý den. No spíš dobré ráno, dobrý večer. A takže tady je klid. Když si dám dálku, jak to svítí až moc. Tak, tady odjíždíme z náměstí. Příští zastávka Cíglerova. A jo, až se to nejčastěji ukazovalo u nemocnice. Ještě nejčastěji to bylo taky u nemocnice. Nemocnice byla taková asi nejvíc jako zabugovaná. Nevím, jestli mi tam chyběly objekty, říkám vždycky. Vždycky jsem tu mapu celou fakt jako přeinstaloval. Ale nikdy to nefungovalo, teď podle doby se mi podařilo kojetice jen tak zapnout a oni fungují, tak
ti říct, já už absolutně nevím. Tak, zprava nám doufám nic nejede, nejede, takže teď tady se budeme vytáčet. Dobrý. Tak, přikázaný směr výjezdy vpravo, to je jasný, když tam je jednosměrka. Tady vlastně, tak, paráda. Tak, tady doleva se jede na Cíglerovu, a vlastně když bychom měli rovně, tak tam je vlastně zastávka na příkopě vlastně to pro linku 6. Tak, končí nám tady zóna, takže my tady odbočujeme doprava, tady je vlastně zastávka Cíglerova. A tam je to docela zajímavý, tak jede nám něco zleva, ne. Ani zprava, tak... Takže si můžu pořádně nadjet. Tady je vlastně zastávka Cíglerova, já nevím, jestli tady někdo je nebo ne. Není. Nikdo ani nechce vystupovat, takže vlastně jenom míjíme Cíglerovu. Tak a teď jedeme směr v Hansarykova třída Penny Market. Vidím, že k nemocnici ani nejedeme. Co to je tohle? Nestěžujte si. Jo, Masarykova třída Penny Market, tady to můžeme rozjet na 60. Vlastně jedeme rovně. Moje šup tam je zelená. Tak tady asi 50, já je zvolním, nebojte se. No, vidím, že jsme to stihli akorát. Teď si se nějak trošičku zatůruje. Protože jedeme do hustého, nebo ne do hustého, do velkého kopce. No tak, pojď trošičku zaber. Tak a jsme na kopci, jsme nahoře. Tak, zahlásíme. Příští stavka Olomoucka, pojede s námi tady někdo? Jo, pojede. Masarykova třída, Penny Market. Skvělně můžeme kouknout zvenku. To je náhrada. Tak. Příští zastávka Olomoucká. Já přesně tak. Příští zastávka Olomoucká. V autobuse se nám začíná víc topit, než je očekávaný. Tak otevřeme okýnko. I když je 1.12. Takže jako oni můžou být rádi, to, že tady vůbec nějaký teplo je. Tak, tady odbočujeme doprava. Tady si přibrzím. A tady je to torso těžký se vytočit. A vidím, že jsme to udělali v pohodě a tamhle naproti nám jede karosa? Nikdo nám tady ani nechce vystupovat, tak jedem dál. Jo, tady je karosa, čau čau. Olomoucká. Ty jedeš... To byla devítka, nebo? Jsem si nevšiml, když tak mi napište. A teď absolutně nevím, co je tady to Kojetice autobusové nádraží A11. No to si budu muset zapnout navigaci. Zastávka, autobus.
Kasové nádraží. To je možná tamto nástupiště, který bylo tam. To je možná to... Počkejte. Jo, MHD 9, 3 plus 6. No tady to, takže tady. 6 plus 9, jo. Takže vlastně zastavujeme tady. Autobusové nádraží. Takže můžeme vypnout. No, jsme tady dokonce s předstihem, takže to je paráda. Pán si šel dokonce i tisknout lístek. Takže odjezd. Přesně tak. A jdeme dál. Příští zastávka Palachova. Příští zastávka Palachova. A vlastně tady končí normálně linka 3, která vlastně zajíždí buď k železniční stanici, anebo až vlastně do zádu k výzkumným ústavům. A vlastně tady pokračuje linka 6. S tím, že vlastně ta linka 9 je vlastně jakoby míchanice obou linek. Že vlastně se začínáme na železniční stanici vlastně a končíme až vlastně zádu ve Žlípu, takže to je vlastně projedeme to přes vlastně celou mapku. Nebo jak to říct zjednodušeně. No, tady už je Palachova, takže já zahlásím. No, a to je jako co tohle. Palachova. No dobrý. Okay. Zastávka Palisády, což znamená, že vlastně nejedeme vlastně linka 9, ten zastavuje vlastně na těch zastávkách, jako je třeba dům pro seniory. Takže to je vlastně jednodušší, že vlastně tady jenom projedeme rovně a jsme vlastně na Palisádách. Jo, tady by vlastně dojela, vlastně doleva jela vlastně linka 6, když by zajížděla k domů pro seniory v Květicích. My naopak jedeme tady rovně. Tam je zastávka 50. A vlastně pak jedeme směr poliklinika. Tak, a jsme tady dokonce s minutovým předstihem, no tak to je lepší dřív než později. Palisády. Zdravíčko. Můžeme se na chvilku kouknout tady po okolí, no je to takové, je říct, malý náměstí, ale to je prostě jen tady zajišťu. Jo, příští zastávka u synagogy se vlastně neslyšeli, no tady vlastně není ani vlastně jakoby dejme tomu děříc pruh, jakoby záliv pro autobusy, vlastně tady se zastavuje normálně na silnici. No a tady je vlastně normálně parkoviště, tady dole se je to vlastně jednosměrka, tady vlastně vyjíždí, což mi připadá blbý, když tady člověk chce jet nahoru. Ale tak já to nikomu brát nebudu. My zavřeme a pokračujeme v jízdě vlastně. Vlastně počkej, já jsem vlastně zavřel dveře. Tak, jedem. Tak, přišla tak u synagogy, už neumím ani mluvit, se omlouvám. A to je vlastně okamžitě tady, to je vlastně kousek od toho, no. To je vlastně minutka přes, ta vlastně následuje zastávka poliklinika.
Tam se pak docela blbě vchytáčí, když teda jedete s chloubovým autobusem. My zahlásíme. Na to nesmím zapomenout. Co koukne si za náma něco nejede, takže tady třeba ještě že ho nepřekážím. Ale asi ne, ale máme čas odjezdu, takže... Příští zastávka poliklinika. Tam vlastně taky mám být do minutky a tam budou taky lidi vystupovat. I když nevím, proč teda chtějí chodit do polikliniky teda jako to v jednu ráno, ale tak jako já vám to neberu. Tady můžeme klidně na to dupnout těch 50, je to přece jen kopec. A slyším, že to teda jako pěkně řve. Že to teda šlo do vyšších otáček, že si to přeřadilo. Tak a jsme tady. Tady vlastně zastávka poliklinika. Jo, tady je doporučená rychlost 40 s tím, že tady odbočujeme doprava. Tak, tady. Počkejte paní, já si tam zajedu úplně. Tak, akorát. Takže všichni vystoupili, nastoupili, jdeme dál. A teď se to tady dělí. A Gorkého. Takže jedeme normálně. Takže se tady vlastně otáčíme. Zprava nám nejde nic, zleva taky, takže se tady vlastně otáčíme. A jak říkám, tady s tím krátkým autobusem je to jednodušší. Když bychom tady jeli s kloubákem, tak je to úplně o ničem jiném. Tak a tady odbočujeme doprava, tam je vlastně zastávka Gorkého. A akorát můžeme jet. Tak hlavně bacha tady, bych tady někoho nezajel, když přechází. Tak 40. To je v pohodě. Vlastně tady je zastávka Gorkého, takže uvidíme, jestli tady někoho budeme nabírat nebo ne. Gorkého. Pane, jde s námi nebo? Pane, jde s námi nebo? Ne. Tak, příští zastávka pod Hájem, pan s námi nejde, to je pouze NPCčko, který chodí do kolečka. Jakoby sem tam, víc tomu asi nemůžu říct. A vlastně tady vlastně je zastávka Českobrodská, pokud si pamatuju dobře. Kojetice jsem už nehrál asi rok a půl, jak mi nefungovaly, takže tak. Tak, pod Hájem jsme měli být a tady je takový docela dobrý kruháč, jako fakt jako pidížvík, takže s kloubákem docela sranda se tady vytočit, ale dobrý je, že tady máme normální seťák. Prý budeme mít jednu minutu zpoždění. Takže na to duprem. Tak, tady odbočujeme doleva.
doprava a zleva nic nejede, takže to tam. Pošlem a tady vlastně stávka pod hájem, někdo nám tam bude vystupovat. Takže já rovnou zahlásím. Naschledanou. Se můžeme kouknout, kolik tady vyvezeme lidí. Dva. Příští stávka Jiráskova, takže vlastně nejedeme přes střední školu. Nejedeme přes střední školu. Takže si to pamatuju dobře, tady to můžeme trošičku rozjet, lehce. Jako mohlo se, když byste pozadí to slyšeli vrtání. Já na příští zastávce zavřu okno, bohužel se vedle předělává barák. To zrovna nevhodnou dobu. Tak, vlastně. Mám, můžu říct, tak nějak si to pamatuju, tady ty kojetice, i když je to teda je to fiktivní, bylo tak. Tady doleva by se jelo vlastně na střední školu. My naopak jedeme rovně, míjíme střední školu. Někdo nám tady bude vystupovat, takže zahlásíme. Jiráskova. Tak, paráda. Naschanou. Takže koho vezeme? Už jenom jednu paní. Příští jo, počkejte chvilku. Tylová. Ano, příští zastávka Tylová. Já udělám jednu jednoduchou věc. To okno si prostě převřu, ono to nebude tolik slyšet. Tak se dvouminutovým zpožděním odjíždíme. Tak mi to trošičku duprem. Tak a tady vlastně vlevo vlastně se vyjíždí potom to od té střední školy a potom záleží, jak se jede, no jestli se jede dozadu do žlípku, nebo jestli se jede vlastně směrem k poliklinice. Uvidíme, kde bude paní chtít vystupovat. Ale podle mě tady na Tylově asi ne, já si dám na chvilku dálkový, když tady je pán, tak ho nechci oslnit. Já si zase chci totiž kouknout, jestli tady někdo bude nastupovat nebo ne. Ne. Tylova. Tak, tady se odbočuje doprava. Tam je Komárovská. Nic nejde, takže to můžu poslat i trošku do protisměru. Tak, máme 1 hodinu ráno, takže to je takový čas akorát. Tady s námi jet nechce, paní taky nechce vystupovat, takže jedeme dál. Ani to nezahlásilo, zkusíme ještě jednou. Co, udělá to něco nebo? Komárovská. A už.
Tak tady je Třebešovská. Tady máme vlastně, chtěl říct special pruh, ale tomu tak není a tady vlastně nastavujem. Paní s námi nechce. Tak my rovnou odhlásíme Třebešovskou. Přejedeme s minutovým zpožděním do zastávky ve Žlípku, je to vlastně konečná na... Příští zastávka ve Žlípku. Všude ty pomalovací právy. Tak a tady vlastně už je zastávka ve Žlípku, už jsme vlastně tady. Tak tady ještě jeden z pomalovacích práv. Tady je vlastně zákaz kromě autobusu. Tady je vlastně naše konečná. A zahlásíme pro paní. Žlípku. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Přesně tak. Tak, teď přejdeme jenom tady vedle na tu manipulační, aby nám to vyhodilo jízdní řád. Tak, tady vnější. Tak, šup, zastavíme, jak vidíte, vyhodilo jízdní řád. Všude jsme byli tak nějak včas a prý odjezd už za minutu. Zpátky, ale to už já nepojedu. Se omlouvám, ale nebudu to dávat zpátky. Cesta sem vlastně stačila, takže já to tady takhle odstavím vedle, aby tady pan kolega mohl projet. Jo, vlastně já mám tu linku zhadanou. To vlastně ukončíme tady. Vyřadíme, dáme ruční brzdu, vypne motor. Pán si počká na náhradní autobus. Tak, máme to ukončený, stejně nám to tam bude ukazovat tu zastávku, ale to je jedno. Otevřem si dveře. A to by bylo z dnešního vlastně dílu všechno, takže já děkuju, že jste tady to video dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak můžete zanechat určitě like. Klidně i odběr se zvonečkem, a pokud máte v případě nějakou kritiku, tak to se můžete určitě napsat. Já jsem pro jakoukoliv kritiku ohledně videí. No a to by bylo z dnešního videa všechno. Omlouvám se, že jsem vzal tady ten autobus ještě jednou. Snad to všichni pochopíte a příštího videa, kde zkusíme třeba nějakou tu novou mapku, se uvidíme. Zatím se mějte a čau čau.